Oprava obchvatu Vodňan přinese komplikace. Na trase z Budějovic do Písku čekají řidiče objížďky. Další tragická nehoda na Jindřichohradecku. Při srážce osobního auta s kamionem zemřela starší žena. U Děbolína na Jindřichohradecku se znovu otevřela rozhledna Rýdův kopec. Přeji vám hezký den za Jihočeskou televizi a vítám vás při sledování našich zpráv. Řidiče už brzy čekají komplikace na hlavní trase z Písku do Českých Budějovic. 15. března začne rekonstrukce obchvatu u Vodňan na Strakonicku. Kompletní oprava vozovky přinese úplnou uzavírku, která potrvá 3 měsíce. Řidiči budou jezdit celé jaro po objížďkách. Obchvat Vodňan plný děr a trhlin čeká další etapa rekonstrukce. Na podzim položila firma jen část asfaltu. To se ještě jednalo o částečnou uzavírku. Letos na jaře už ale bude úplná. Měla by začít 15. března a trvat by měla do 15. června. Na obchvatu Vodňan bude firma opravovat úsek dlouhý 4,5 kilometru. Pro řidiče, kteří jezdí na trase z Písku do Budějovic, to znamená jediné. Objížďky pro osobní i nákladní auta. Objízdná trasa z Českých Budějovic bude naznačená na Týn a z Týna potom se bude vracet přes Paseky na Písek. Právě přes tuto malou obec pojede víc nákladních aut. Pasekami prochází jedna z nejkratších objízdných tras. Místní obyvatelé ponesou dost těžkou zátěž, protože samozřejmě se sem překloní velká část té dopravy. Lidé z Pasek se už vloni snažili bojovat proti zvýšenému provozu. Letos na jaře to budou muset vydržet, protože jiná možnost není. V Pasekách jsou ale cesty mezi domy hodně úzké. Nemá to ten parametr té vozovky na 2 nákladňáky, prostě musí jeden zastavit a nebo i couvnout, jako jo, prostě nevejdou se tam. To jsme viděli i při našem natáčení. Osobní auto uvolnilo průjezd kamionu. Během oprav vodňanského obchvatu tady musí fungovat semafory. V obci Paseky budou instalována světla, která budou dopravu řídit kyvadlově. Pro nákladní auta bude objížďka přes Paseky jednosměrná ve směru od Týna nad Vltavou na Písek. Obchvat Vodňan čeká úplná výměna povrchu vozovky až na podklad. Objízdná trasa ze směru od Strakonic bude na Netolice a bude se takto vyhýbat Vodňanům. Uzavírka tohoto úseku rušné silnice první třídy přinese dopravní komplikace. Vozovka na vodňanském obchvatu ale opravu nutně potřebuje. Podle ředitelství silnic a dálnic vyjde rekonstrukce na 162 milionů korun. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Další tragický den na jihu Čech. U Dolního Žďáru na Jindřichohradecku nezvládl řidič zatáčku a vjel přímo pod protijedoucí kamion. Střet nepřežila 59-letá žena. Během posledního týdne je to už druhá smrtelná nehoda. Je před 9 hodinou dopolední a záchranáři vyjíždějí k vážné nehodě na Jindřichohradecko. U obce Dolní Žďár se srazilo osobní auto s kamionem. A 30-letý řidič jel pravděpodobně příliš rychle. V jedné ze zatáček ztratil nad svým autem kontrolu a řídí se přímo na protijedoucí kamion. Šofér nákladňáku srážce zabránit nedokázal. Sám skončil mimo silnici mezi stromy v lesíku. Řidič nákladní vozidla je lehce zraněn na hlavě. Osobní vozidlo zůstalo v protisměru. Oproti směru jízdy se otočilo o 180 stupňů. Nehodu nepřežila 58-letá žena, která seděla přímo za řidičem. Záchranáři bojují i o život šoféra, který je v bezvědomí. Utrpěl těžké ztrátové poranění horní končetiny a bylo tam podezření i na poranění mozku. Letecky byl transportován do Českobudějovické nemocnice. V osobním autě jela ještě jedna žena a 2 malé děti ve věku 3 a 6 let. Těm se jako zázrakem nic vážného nestalo. Nejevily známky zranění, ale jeli na kontrolní vyšetření na urgentní příjem do Jindřichova Hradce. Za necelý týden to je už druhá tragická nehoda na trase Střeboně do Hradce. Minulý pátek zemřeli při srážce 2 osobáků a 1 dodávky u Staré Hlíny 2 lidé. Petra Pitra, Jihočeská televize. V noci na středu zemřel ve věku 670 let filmový architekt Jindřich Goetz. Jako scénograf se podílel zhruba na 120 českých filmech. Z novějších to byly Král u Bumáj a Pohádka v Peřině. V roce 1996 získal Českého lva za nejlepší výtvarný počin za spolupráci na filmu F.A. Brabce Král Ubu. S tímto režisérem a kameramanem často spolupracoval a byli blízkými přáteli. V letech 2007 až 2015 byl Jindřich Goetz rektorem Filmové akademie Miroslava Ondříčka v Písku.
Nová terasa, nové sociální zařízení a modrobílé barvy. To jsou změny, které letos čekají Píseckou plovárnu u Václava. Areál u řeky Otavy čeká na jaře druhá etapa rekonstrukce. Začne v dubnu a měla by skončit do poloviny května. Od loňského roku je v přírodním areálu nové brouzdaliště a bazénová technologie. V březnu se znovu otevřela nová rozhledna Rýdův kopec u Děbolína na Jindřichohradecku. Originální stavba vysoká 33 metrů přilákala vloni tisíce turistů. V celostátní anketě klubu Přátel rozhleden obsadila čtvrté místo hned za Táborskou hýlačkou. Originální, architektonicky zajímavá stavba. Taková je Děbolínská rozhledna na Rýdově kopci jen 6 kilometrů od Jindřichova Hradce. Za sebou má teprve půl roku provozu. Tak musím říct celá poctivě, že jsem byl hodně překvapený zájmem návštěvníků. Po zimní přestávce se v březnu znovu otevřela veřejnosti. Počasí zatím výletům nepřeje, ale přesto k rozhledně vyrazilo už tento týden několik turistů. Určitě se tam, když je teď otevřená, tak tam určitě vystoupíme. Tak to láká každýho, ne? Pohled ze zhora je vždycky. Moderní Děbolínská rozhledna je vysoká 33 metrů. Turisté musí vyšlápnout 128 dřevěných schodů. Vyhlídková terasa je ale o něco níž. Rozhledna na Rýdově kopci má vyhlídku ve výšce 24 metrů. Za dobrého počasí a viditelnosti je z terasy pěkný výhled na všechny strany. Jsou vidět Novohradské hory, na druhou stranu velmi dobře Temelín, na další stranu výhled na Javořici, na Vysočinu. Zajímavá stavba ze dřeva, oceli a betonu se lidem zamlouvá. Rozhledně Rýdův kopec říkají Trigon. Stojí totiž na půdorysu rovnostranného trojúhelníku. Turistům chybí ale na cestě k rozhledně lepší značení. My jsme viděli, že to je na té červené značce, akorát jsem myslel, že to je pořád ta cyklotrasa. Jindřichův Hradec chce poblíž rozhledny vybudovat parkoviště, jenže to není tak jednoduché. Město tam žádný pozemky nevlastní, tak se snažíme získat nějaký pozemek. Na rozhlednu u Děbolína je vstup zdarma. Návštěvníky tady nikdo nepočítá, ale lidem se stavba líbí. Potvrdili to výsledky ankety na webu klubu Přátel rozhleden. V hlasování turistů obsadila rozhledna na Rýdově kopci u Děbolína čtvrté místo. V soutěži vybírali nejhezčí z 21 nových rozhleden v republice. V loňském roce znovu otevřená Táborská hýlačka obsadila v anketě třetí místo. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ve Strakonicích se opravuje Palachův most přes Otavu. Povrch vozovky opakovaně narušovaly vyježděné koleje. Stavební firma pracuje za provozu. Doprava je svedena do dvou pruhů, jeden pro každý směr. Řidiči tady musí počítat s částečným omezením. Chodci se můžou pohybovat po jedné straně mostu. Práce na opravě povrchu skončí v srpnu. Poslanci schválili povinné předškolní vzdělání. V praxi to znamená, že dítě bude mít zaručené místo ve školce v místě bydliště. Od roku 2017 bude mateřská škola i pro všechny čtyřleté děti. Poslanci také schválili povinné maturity z matematiky od školního roku 2020-2021. Jednotné přijímací zkoušky na střední školy budou z matematiky, českého jazyka a literatury. To se netýká konzervatoří a sportovních gymnázií. Světový argentinský tenorista José Cura se opět vrací do Českých Budějovic. Tentokrát se ale představí jako skladatel a dirigent. S operním souborem Jihočeského divadla chystá na pátek a sobotu koncert Hudba srdce, na kterém zazní dvě duchovní skladby. Jednu z nich napsal sám José Cura. Koncert Hudba srdce, nad kterým převzala záštitu Českobudějovická radnice, bude pro všechny nezapomenutelným zážitkem. Odehraje se v katedrále svatého Mikuláše a na milovníky hudby čekají dvě duchovní skladby, novodobá a barokní. Je to dvakrát magnifikát, vlastně jednou Bachův magnifikát a jednou magnifikát Joseho Cury. Za mým magnifikát se skrývá inspirace lidským osudem. V roce 86 moje žena dvakrát potratila a mysleli jsme si, že nebudeme nikdy rodiči. A v 88. byla opět těhotná a tentokrát bylo vše v pořádku. Použil jsem radost Marie, která se měla stát brzo matkou. Využil jsem to, abych vyjádřil svou radost, že já budu otec a moje žena matkou. José Cura teď se souborem opery Jihočeského divadla zkouší každý den. Do prvního pátečního koncertu zbývá už málo času a je potřeba odvést maximální výkon. Ze začátku byli všichni trochu nervózní. Všichni chtěli předvést to nejlepší a když chcete něco tak moc, tak vás to může brzdit. Takže chvilku zabralo, než se všichni uklidnili a cítili se lépe a sebevědoměji. On je přísný dirigent, ale velmi milým způsobem. Je přísný, ale jde to přímo ze srdce, ne z hlavy. To je jeho specifická věc.
Když jste milý, bez vášně jste nemastný slan. Když jste jenom vášnivý, ale nejste milý, pak jste jako ostrý jídlo, což vás po chvíli může unavovat. Ale pokud umíte zkombinovat smysl pro humor s vášní a rázností, pak dosáhnete nejlepšího výsledku. Na nic si nehraje, nepotřebuje to a je sám sebou, je úžasný. Koncert pod taktovkou Joseho Kury bude největší kulturní událostí letošní sezóny v Českých Budějovicích. Je důležité, aby lidi přišli a opravdu si užili tento večer, aby lidé z tohoto města viděli jeho orchestr, jeho solisty, předvést tak nádhernou věc. Věřím, že to tak bude pokračovat a že naši obyvatelé, případně návštěvníci se budou moci účastnit kulturních akcí významných interpretů opět v Českých Budějovicích. Petra Pitra, Jihočeská televize. Ze zpráv je to vše. Děkujeme vám za pozornost. Od obrazovek ale určitě neodcházejte. V programu Jihočeské televize uvidíte dál Studio Z. Dnes se členem divadla Járy Cimrmana Petrem Brucknerem. Vysílání České televize pokračuje předpovědí počasí. Vítá vás Veronika Elhotová. Přeji vám hezký den. Ráno zataženo, ojedinělé mlhy a v průběhu dne místy až polojasno. To je počasí pro čtvrteční den. Foukat bude od severu mírný vítr. O rychlosti 3 až 6 metrů za sekundu. Denní teploty se budou pohybovat kolem 7 stupňů Celsia. Nejtepleji bude na Jindřichohradecku, kde naměříme sedmičku. Na Prachaticku už ale musíme počítat s nižšími teplotami kolem 4 stupňů. Biozátěž uvádí dvojku, střední stupeň. Pátek bude podle meteorologů zatažený, postupně místy s polojasnou oblohou a jen ojediněle by se mohlo vyskytnout slabé sněžení nebo mrholení. O víkendu bude počasí obdobné, místy ale se srážkami dešťovými nebo smíšenými. Teploty vyšplhají na 7 stupňů. To je pro tuto chvíli všechno, těším se brzy u počasí na viděnou. Jsme strůjci svých osudů. Protože ani talent, štěstí či pouhá náhoda ke konečnému úspěchu nestačí. Cesta k němu bývá trnitá a plná překážek. Mnozí se po ní vydali, neodradil je první neúspěch a svého cíle dosáhli. Jsou houževnatí, pracovití, umí být tvrdí, ale i naslouchat ostatním. Nechte se jimi inspirovat. Sledujte příběhy úspěšných Jihočechů s Lenkou Pokornou. Kouzla s keramikou umí učni keramického oboru z Bechyně. Proto je zaměstnává Laufen. Plánujete nátěr, renovaci fasády vašeho domu nebo vnitřní malby a nátěry? Barevné fasády CZ. Jsme zkušení a výhradně čeští řemeslníci s dlouholetou praxí. Více informací na čísle 774 777 787 nebo na www.barevnefasady.cz. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. HB Automateriál. Váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál. Váš dodavatel autodílů.
Hostem dnešního studia Z je český herec a člen divadla Járy Cimrmana, pan Petr Bruckner. Dobrý den. Dobrý den. Pane Brucknere, my se spolu setkáváme v Českých Budějovicích a jedno známé rčení z divadelní hry Záskok tvrdí, že v Budějovicích by chtěl žít každý. Ano. Je to taky podle vás? Řídíte se tím? Já jako písečák, tak my jsme vždycky mezi Pískem a Budějovicema byla taková rivalita. Potom to bylo ještě mezi Pískem a Strakonicem, ale to už bylo taky později. A my jsme vždycky kluky z Budějovic štvali tím, že jsme říkali, Písek je královské město a Budějovice jsou krajská vesnice. Myslíte, že to platí i dnes? Já myslím, že už to neplatí, ne. Já myslím, že většina jihočeských měst už jsou dneska tak hezký, že to nemůže platit, protože ty jižní Čechy, já jsem teda patriot, já nejsem kritický, ale ty jižní Čechy dostali za těch posledních 20 let takovou jako ránu v tom dobrým slova smyslu, že se to tady strašlivě změnilo k lepšímu. Máte možnost často se vracet do Písku? No tak vracíme se sem každý rok, mimo loňska, to jsem měl nějaký zdravotní problém, ale jezdíme minimálně na týden sem vždycky jezdíme do Písku. Už tam sice nemáme nikoho příbuzného, ani u někoho bydlíme tam jako penzionu, ale každý rok musíme mít prostě Písek. A Píseckou plovárnu, to je genius loci taky. Pojďme na chviličku k divadlu. Ta dnešní doba není úplně zcela nakloněná divadlům. Jak se daří Žižkovskému divadlu? Tak nám teda doba nakloněná je pořád. A myslíme si, že až trošku moc, protože my máme, nechci se rouhat, jo? Možná, že teda to, ten odklon teprve přijde, ale my máme pořád vyprodáno doma, na zájezdech a teď poslední dobou se vžilo, že vždycky lidi na konci představení vstávají a tleskají, že udělá ten standing ovation a my to přičítáme ze dvou důvodů, že buď jsou rádi, že jsme dohráli až do konce, anebo si myslí, že nás viděli už naposled. Já myslím, že to tak určitě není, musí to být krásný. No tak ne, byli bychom rádi, že to nebylo, ale jako se to k tomu dost už blíží. Dá se říct, jak se změnilo divadlo Járy Cimrmana po odchodu pana režiséra Smoljaka? No tak samozřejmě se změnilo, protože ten jeho duch tam není. I když jeho roli zastává teďkon náš ředitel Zdeněk Svěrá, který vlastně převzal ne roli režiséra, ale už takového toho dohlížiče na to, aby se to představení takzvaně nerozhasilo, jo, protože za Ládi to bylo velmi přísný. Když člověk si vymyslel nebo zaimprovizoval, tak on přísně dodržoval ty texty a řekl, prosím tě, neříkej tam tohle, říkej tam, co je napsaný. Je to totiž tak dobře napsaný, že to tak je správně. Vy jste často ve hrách obsazován do ženských rolí. Čím to je? Tak to nevím. Já jsem to s Miloním Čepelkou, jsme to zdědili. Já jich mám 6, on má ještě o jednu víc, on má teď v Českém nebi Babičku, o kterou já jsem teda moc stál, ale bohužel jsem ji nedostal přisouzenou, protože prý nejsem ten typ. Nejste typ babičky. Nejsem typ babičky. Jak se vám hraje princezna v dlouhým, širokým a krátkozrakým? No tak princeznu já už moc nehraju, protože já jsem měl potíže se zubama a jednu chvíli jsem prostě neměl zuby a já jsem říkal, kluci, já už princeznu jako bez zuby hrát. Můj herecký projev princezně je opravdu bez zuby. Já už to nemůžu hrát, ale teď se zase k tomu asi budu vrhnobu vracet. No. Už jste někdy zaskakoval v divadle, v nějakém cizím divadle a hrál nějakou hru, kterou jste dopředu třeba neznal, nikdy jste ji nehrál? Já jsem v žádným jiným divadle, ačkoliv hrávali jsme, když režisér Pospíšil dělal v Karolinském divadle pohádku Máje, tak viděl naše divadlo a líbily se mu tam ty naše předscény, ty semináře. Takže nás obsadil do toku jako předscén, že než začala ta pohádka Máje, což byl vlastně takový jako muzikál, tak my jsme tam seděli na jevišti a říkali jsme takový ne moc japný věci, takže asi po 10 nebo 12 reprízách se to zrušilo a my jsme... Já teď vždycky říkám, kterýmu amatérovi by se podařilo hrát
v Národním divadle, zpívat v Rudolfínu, hrát na čineli ve Smetanově síni, hrát na hřbitově na Slavíně s Oldou Wiesnerem se hráli bratry Čapky a v cirku se u Polka Polívky. Čili já už mám prostě vybráno. Pane Brucknere, vy dá se říct, v Žižkovském divadle ty hry hodně střídáte, hrajete prakticky každý den třeba jinou hru. To se vám ty hry opravdu nepletou? Hry se nám nepletou, ale kolikrát, když tam jedu, tak třeba si dlouho nemůžu vzpomenout, jaký je před tou hrou ten seminář. Až když tam přijedu, jo, teď vlastně je tohleto. Je to takový jako, už je to taková trošku macha, ale musí se to hrát tak, aby to nikdo nepoznal. No. Pojďme ještě na chvilku k filmu. Vy ve vašich filmových rolích jste byl často obklopen kolegy z divadla Járy Cimrmana. Mělo to nějakou souvislost? Přicházely ty nabídky právě třeba díky divadlu? Přicházely díky divadlu a díky našim kamarádům, že jedním z našich kamarádů i vlastně u nás herců byl Jirka Menzel. Karel Smiček je náš kamarád a u těchto kamarádů my jsme vlastně... Ono to dřív bylo takový trošku rodiny. Dneska jsou konkurzy a jsou takový ty kamerové zkoušky a castingy. To dřív nebylo. Prostě ten režisér měl takovou partu svých kamarádů, kterou typově vždycky někam obsadil. A i když jsme tam neměli třeba vůbec žádný text, což jsme byli nejradši, tak jsme se tam třeba myhli v tom filmu. Dá se říct, kterou z těch postav ve hrách Cimrmanových máte nejraději, kterou nejradši hrajete? Tak já jsem nejradši hrál hlaváčka ve Vraždě v salním kupé, to už bohužel nehraju, už jsou tam dva mladší, protože já už jako ve svých 73 řeknu, že je mi 21, tak to vypadá blbě. Ale taky mám, poslední dobou mám velmi oblíbenou hru sice Lijavec, kde hraju toho Formánka, takového toho jednoho z těch dětků, a potom v Záskoku hraju Vlastičku. Jo, a ještě ve Švestce, tam jsou ty holky tři, tak já mám nejradši tu prostřední, to je ta Jenny Suk, to je ta sufražetka, která je vlastně napůl chlap a napůl ženská. Na co se v současnosti těšíte? No, já se těším na to, teď budu mít v Brandýse výstavu 14. co je za měsíc? Března. A těším se na to, jestli to lidi vůbec vemou. To budeme kolážek, bude tam 45. A těším se na ty reakce. Tak my se budeme těšit také. Přejeme vám, ať se to vydaří, ať vás ještě dlouho vidíme v divadle a třeba i ve filmu. A moc vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já vám taky děkuju. Mějte se hezky. Na shledanou. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Stavař, strojař, logistik, manažer. Tím vším a ještě mnohem víc můžeš být díky VŠTE. Studuj, co má uplatnění, bezplatně a kvalitně. Více na www.vstoe.cz. Prezentace českých, moravských a zahraničních vinařů, speciality, ochutnávky, soutěže, muzika a zábava. To jsou druhé jihočeské slavnosti vína ve dnech 18. a 19. března na Českobudějovickém výstavišti. Vítám vás v autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně.
www.danasin.cz. Program Jihočeské televize pokračuje pravidelnými pozvánkami za kulturou. Do Jindřichova Hradce vás tuto sobotu 12. března zveme na dvojkoncert kapel Vypsaná Fixa a Mňága a Žďorb. Koncert začne ve 20 hodin v kulturním centru Jitka. V pátek a v sobotu 18. a 19. března ožije českobudějovické výstaviště jihočeskými slavnostmi vína. Prezentovat se tu budou malí a střední vinaři, převážně z oblasti Jižní Moravy. Představí se také české vinotéky se sortimentem tuzemských i zahraničních vín. Atmosféru zpříjemní cymbálová muzika. Do Kaplice zavítejte na výstavu obrazů a fotografií Petra Odložila, nazvanou Příroda štětcem a objektivem. Přijďte se pokochat nádhernými záběry krajiny a divoké zvěře Namíbie i obrazy nejen sloveckou tématikou. Expozici doplňují originální předměty z Afriky. Výstavu můžete zhlédnout do konce dubna ve výstavní síni kaplického kina od středy do neděle mezi 12. a 21. hodinou. To byla pro dnešek poslední pozvánka. Ať už vyrazíte kamkoliv, přejeme vám příjemné zážitky. Jestli máte doma čtyřnohého přítele, určitě někdy řešíte jeho zdravotní problém a případně i návštěvu veterináře. Sledujte náš nový pořad Čtyři tlapky, ve kterém se zaměříme každý týden na jedno téma. A dívejte se i vy, kteří zatím žádného domácího mazlíčka nemáte. V každém dílu pořadu vám totiž představíme jednoho psa nebo kočku, kteří hledají domov. A možná vám tak pomůžeme najít nového parťáka do života. Tak se dívejte. Pořad Čtyři tlapky nově na Jihočeské televizi, premiérově každé úterý. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz. Čistící a úklidová technika Kärcher pro profesionály i do domácnosti, záruční i pozáruční servis, komplexní úklidové práce. Navštivte Kärcher Centrum firmy Čistící stroje v Litvínovicích na Výpadovce na Krumlov www.karcher.cz. Nábytek Ideál. Ideální nábytek pro vybavení vaší domácnosti, kanceláře, penzionu či ubytování. Naše zboží je vyrobeno z přírodního masivu a lamina. Taktéž vám na míru zhotovíme sedací soupravy, matrace, kuchyně, skříně a mnoho jiného. Na ploše 800 metrů čtverečních si prezentujeme 70 vzorových koupelen. Nabízíme širokou nabídku italských výrobců obkladů. Z nabídky keramických parket si vybere každý. V designovém studiu vám zpracujeme návrhy a rozpočty na váš nový domov. Škoda Rapid Spaceback Fresh. Stylový vůz nyní s rozšířenou základní výbavou, včetně 5leté záruky, za cenu již od 300 890 korun při financování se Škoda Financial Services. Objevte atraktivní akční nabídku Fresh i u vozů Citygo, Rapid, Octavia a Yeti. Právě teď v autosalonech Škoda. Škoda. Simply clever. Autoservis Novotný. Váš autorizovaný prodejce vozů Škoda v Týně nad Vltavou. www.autoservisnovotny.cz